Na ovocných dřevinách, révě vinné a také na drobném ovoci se často objevují různí škůdci. Jedná se o škůdce, jako jsou svirušky, nebo háltivci a vlnovníci. Háltivce a vlnovníky pouhým okem nevidíme, ale jejich působení poznáme na rostlinách. Jedná se o poškození drobných výhonů, drobných listů a jejich deformací a posléze na listech vidíme také puchýřky, kterým říkáme hálky. Také svirušky nám způsobují škody na listech a to tím, že listy jsou obaleny drobnou pavučinkou a škůdci působí tak, že vysávají z listů mízu. Tyto listy žloutnou a je-li naprení velké, dochází k tomu, že listy plně odumírají. Tyto rostliny jsou vlastně ve stálém stresu. Kromě chemické ochrany můžeme použít též biologickou ochranu, a to je dravého roztoče Typhlodromus pyrrhi. Tento dravý roztoč bývá zazimován v prstěných páskách, které aplikujeme v zimním období, to je od prosince do konce února, na stromy, révu vinou a drobné ovoce. V každé pásce je deklarován určitý počet Typhlodroma, to je mezi 10 až 30 kusy. Plstěné pásky navazujeme na kosterní větve buď tenkým drátkem nebo motouzem, popřípadě můžeme použít i též kancelářskou sešívačku. Jedná se o to, aby nám páska nelítala volně na kmeni, protože potom může dojít k tomu, že i ptáci tyto pásky trhají a používají je na stavbu svého hnízda. Je důležité, aby Typhlodromus nebyl probuzen předčasně. Proto v případě, že nemůžeme pásky i hned navázat, uskladníme je při teplotách kolem nuly, nejdéle však týden až 14 dní. Potom bychom určitě měli už aplikaci provést. Na ovocný strom navazujeme jednu až tři pásky, a to podle velikosti stromu. Je-li réva vinná vysazována v řadové výsadbě, potom používáme jednu pásku na každý třetí keř. Typhlodromus se nedá předávkovat a pokud použijeme větší množství pásek, v příštím roce se nám to projeví v bohatém množství Typhlodroma, který likviduje již drobné škůdce. Populace Typhlodroma se na jaře při zvýšených teplotách začne množit a začne vysávat škodlivé roztoče. Pokud není dostatek roztočů, je schopna likvidovat také larvy třásněnek, anebo se živí pilem. Taktéž může Typhlodromus dlouho hladovět. Výsledky dravého roztoče Typhlodroma pyrrhi vidíme na rostlinách nejčastěji až v druhém roce po aplikaci. Tehdy je již dostatečně namnožen a stačí likvidovat drobné škůdce, které jsou na rostlinách. Co je důležité si uvědomit, že Typhlodromus pyrrhi likviduje škůdce, jako jsou svirušky, háltivci a vlnovníci. Rozhodně od něj neočekávejme, že nám zlikviduje další škůdce, jako jsou mšice, molice a větší larvy na stromech či keřích. Aplikaci Typhlodroma stačí provést pouze jednou. Pokud nepoužijeme nevhodné chemické přípravky, zůstává Typhlodromus na naší zahradě trvale a trvale potlačuje výskyt škůdců.